a pojďme na Letohrad. Letohrad Orlice. Letohrad Orlice, sbor založen roku 1896, v současné době 110 členů. No a mohou se mimo jiné pochlubit taky historickým hasičským vozem Mercedes-Benz z roku 1941, který udržují v perfektní kondici a stroj je stále pojízdný. Toto družstvo je mimo jiné vítězem posledních dvou ročníků Orlicko-Ústecké ligy starších žáků v požárním útoku. No ale požární útok CTIF je trošičku jiná disciplína. Tak se pojďme podívat, jak zvládají ctivkový útok podle mezinárodních pravidel. A právě bylo odstartováno. Tady se trošku závodníci potahali o hadice, nepodařilo se jim úplně rychle rozvinout hadice. Mezitím druhá skupina už je na nástřiku, trošku jiný způsob nastříkávání. Většinou se nastříkává od spoda nahoru. Tady v postoji a tady vidíte úporný boj s hadicí, která nejde vytáhnout z nosiče. No tak to je velký problém. Zatímco už je dávno nastříkáno, tak tady se stále zápolí s hadicovým nosičem, který nejde a nejde vytáhnout z toho klubka. Opravdu nervozita obrovská. Až teď se to podařilo, tak bohužel to je velikánská ztráta. Teď ještě uvázat uzly. Nevím proč, ale časomíra stojí na hodnotě 46,53. Samozřejmě ta je pouze orientační. Zřejmě chyba velitele, který brzy zastavil čas. Tak ten útok byl opravdu hodně nevydařený.